taky ráda cvičí, ale třeba i si chodí ráda zaběhat nebo zabruslit. Už stačí, prosím. 9. Ne. Má hlad, nic nepamatuje, když má hlad. Kde má narozeniny tvoje holka, anebo jak rádi trávíte svůj volný čas? Tyhle otázky padnou v dnešním couple quizu. Zaměříme se na zamilovaný pár, který si vyzkoušíme, jak dobře se znají, a to všechno v rámci skvělého nápadu od Kofory, který nese název Láskyplný páteček. To je speciální den věnovaný lásce. Zapomeň na denní starosti a práci a věnuj se svý drahý polovičce. Podle statistik totiž lásce věnujeme 2,5 hodiny denně, což je sakra málo. Tak to koukej změnit. Prozraď mi, jaký kalhotky, jakou barvu má dneska na sobě? Tak já řeknu bílý. Ne. Typu černý. Je to tak. Černé boxerky. Asi, hej. Sivé gačky. Hej? Nie. A co to má? Ukazovala černé. A on má hlad, nic nepamatuje, když má hlad. Žlutý. Je to tak? Je to tak. Modrý? Jste úplně zehraní. To fakt nevím. Řekl bych jako béžový. Šedý. On má šedý trenky, to vím. Asi jo. Jak je možný, že to víš? Ráno tam byl v trenkách, takže... A ty z ráno nebyla v kalhotkách? Ne. Kdy naposledy jste si řekli miluji tě? Dneska ráno, alebo možná i teraz cestou. Dneska jo, dneska jsme si to řekli tak nějak obě, no. Jak nejradši tráví ten druhý volný čas, když nějaký má? So mnou. S ňou. S ňou na gauči. Samozřejmě nejradši cvičí v posilovně, nebo dělá street workout určitě. Yes. Ona hodně ráda dbá na svůj vzhled, takže určitě jakože nějaký fashion a oblečení, že? A potom taky ráda cvičí, ale třeba i si chodí ráda zaběhat nebo zabruslit. Nadhra. Ano, a ještě hra na klavír možná. Jo, hra na klavír, to taky. Buď to jde do posilovny, je doma a kouká se na nějaký film. A má třeba rád horory, jo? A u ní to jak? No film to určitě nebude, protože filmy nezvládá. Že ne, nepochopí nebo? A nemá trpělivost se na to koukat. A na něj máš trpělivost? No dneska už moc ne. Podle mě TikTok tam bude hrát velkou roli, nebo jakože Reelsy. Občas procházka, ale to spíš jako málo kdy. Kafíčka a jdem někam do sekáče a prostě tak jako jenom chodíme po Praze a chillujem. A... Je to tak? Je to tak. Jak se jmenují jeho rodiče křestním jménem? Gabriel a Jana. Tak, tak. Dalibor a Věrka. Ano, ano. Nádhera. Mamka bude třeba Radka. Já moc nevím. A taťka bude Milan. Ani jedno sedí. A je to Sylvie a Libor. Já taky nedám asi ani jedno, ale... Tak zkus si tipnout. Jarda. Aleš. Mama Monika. Eva. Já jsem si teďka vzpomněla na jméno tvého nevlastního otce, což je Petr. Ok, jo. A maminka... Je to Petra. A tatínek? Ten Petr tam byl, jako. Mamka je Tereza, ale já nevím tátu. Je máma je Tereza, tak co to může být, aby to k sobě ladilo? Bych řekla Josef třeba. To je správně. Oh shit. Ok. Hustý. Kdy má Lucka narozeniny? V říjnu, 5. Yes. A jak je to naopak? 30. květen. Je to správně. Wow, vy jste vzorný. 28. srpna. Já mám taky 28. srpna. Jo, i můj brácha. Je to za 3 týdny. Všechno nejlepší. Taky všechno nejlepší. Děkuji. Kdy má ona narozky? Bude horší. Je to říjen. A na něj máš trpělivost? No, dneska už moc ne. A není to 4., je to 4.? 14.? Něco mezi tím. 11. 12. 13. To stačí, prosím. 9. Ne. 8. 5. No. 5. Shit. Já myslím, že je nejlepší čas ukončit tuhletu anketu. Hej, slečna už není trpělivá.